Můžeš. Team Hero Mochalis, workout číslo 3, Filip Kubíček. Ne asi, ty vole. Já. Osa 60 kg, 20, 60, 60, takhle. Osa, půjdeme tuhle stůl, ta je čistá. Tak si řekni. No. 10. 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, drž tempo, super. 8, jo? 9. Pojď, 10, pojď. 10. 11. 12, super tempo, drž to. 13, super. Stačí tempo, to je ono. 14, pojď. Super. Do 15. pojď. 15. Posledné 3. 16. Pojď, kilo, super, drž to. 17, super. Poslední 18, pojď. Good job, 18. Pull up jeden, pojď. Rychle v ruce a jenom 42 pull upů. Máš 2-3 za sebou. Po 10 klíďo, jo? A jedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No jo, Mončo, chvílo. Rychle v ruce. 5 sekund a jedem. 4, 3, 2, 1, pojď. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super, 20. Máš 20, 5 sekund, jo, Filo. 4, 3, 2, 1, pojď, hezký čas, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Máš 30, daj si 2 šestky, jo? Daj 6 na 6, pojď. Pojď 6 na 6, rychle nahoru. Ne, asi jedem. 6 na 6 alebo 12, jako chceš, pojď. 1, 2, 3, 4,
5, 6, super. Posledný 6 pull-upov, poď. To je nič, poď, dá ty pull-upy a potom sa večer, poď. Daj ty pull-upy, poď. Pak si oddechneš týlo, poď, idem. Posledný 6. Hezky vášku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 poslední, super. Jedeme 18 clean jerku. Už si na konci. Vyklep 3, 2, 1 a pojď jednotky, pomalé jednotky, pojď. Jenom začni. Není kam spěchat, pojď. Hezký čas, Tilo, hezký čas. Jo. Jeden, super. Dva. Super, Tilo, super jedeš. 3. Pojď čtvrtý, pojď. Hezký čas máš, Tilo, moc hezký čas. 4, super. Mali už brečí, tak jedem. 5, super. Jdeme 6, pojď. Jeden 6, pojď. To je ono, 6. Poslední 6, 12, pojď. Super. Jeden. Dva. Pojď, jeden, Tilo, pojď. 4, super. Máš 10, poslední 8, pojď. Tak pojď. 5. Pojď. Super, pojď. 12. Poslední 6, pojď. Už je nic, čas máš hezký. Super. 1, pojď, posledních 5. Hezky, pojď. Tři, pojď, posledné 3. 4, posledné 2, pojď. Ber to, Filo, pojď. Máš posledné 2 clean jerky, pojď. Posledný clean jerk, pojď. Super. Skvělý, Filo, čas máš dobrý. 8,5 minuty máš. Když to dáš úplně, tak to si nebude to chvíli. A kolik má? 15. 15. Ale musím tady UB. Tak jeden kilo, pojď. Ale je tam vidět, jak jde ty prsa? Tam jde vidět, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krásný, Filo, super. Pojď. Pojď do kousí, už máš konec, jo? Minuta do konca.
Pojď, Filo, pojď, jeden, 5 sekund, pojď. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Má super čas, nepokaz si to, pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nádhera, 20. Super, Filo, 20. Si v polovici, tak poď. Má stále dobrý čas, tak jedem. Jedem. Počuj. 10 minút, Filo, poď. Poď. Posledné 3 sety, jedem. A máš potom. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Super. 26. Poď znova 6 ďalších, Filo, poď. Už to kousni, poď. Filo, musíš na konci, poď. Máš posledných 18, alebo 16, poď. 27, 28, 29, 30, 1, 2, 32. Posledných 10, poď 5, Filo, poď. Filo, jedem. 2 5, delej. Delej nahoru, delej. Raz, 2, 3, 4, 5, super. Posledných 5, poď. Delej, Filo, jedem. A delej. Už nahoru, poď posledných 5 a máš konec. Raz, 2, 3, 4, 5, super. Toto uloží, prosím ťa. Tam stop, ano? Dej stop zase.